častic, která pochází z masivních erupcí na Slunci. Astronomové je pozorovali před 3 dny. Erupce vyvolaly takzvané magnetické tokové vlny, které mohou v krajním případě narušit například rádiové nebo GPS signály. Je to pravidelný koloběh. Každých 11 let se na Slunci nastartuje chaos v magnetických pólech, výrazně se zvýší počet slunečních skvrn a vznikají erupce. My na tom Slunci máme těch severů hodně, jihů taky hodně, ještě jsou vzájemně promíchané. Tak se vám najednou prostě ty magnetické siločáry propojí, jako kdyby vám tam zasvítilo miliarda rentgenů. V noci na 29. listopadu na Slunci k jednomu zkratu došlo. Uvolnilo se obrovské množství nabitých částic, které magnetické pole doneslo až do naší atmosféry. Nabité částice ze Slunce se na Zem dostanou během 2-3 dnů. Vrchol těch posledních slunečních erupcí byl u nás zaznamenán dnes dopoledne mezi 9. a 10. hodinou. Ty lidé, kteří mají staré zranění a jsou citliví třeba na příchod bouřky, tak v ten moment budou cítit, že se něco takového blíží. Může mít vliv i na naši technickou civilizaci, to znamená výpadky signálu telefonního, GPS, astronomům to může ponížit různé družice a podobně. Takové dopady ale poslední erupce mít nebude. Za to interakce mezi částicemi a naší atmosférou vyvolala výraznou polární záři. Takhle si ji dnes užili například v Norsku, na Islandu nebo v USA v okolí New Yorku. Ta interakce s tou vlastně zemskou atmosférou může nastat i dál od toho magnetického pólu. Vůbec poprvé pozorovali hvězdáři erupce na Slunci v půlce 19. století. Od té doby se stalo pouze 3x, že magnetické částice způsobily na Zemi obrovské problémy. Poprvé v roce 1859. Kdy telegrafy po celém světě začaly vysílat nesmysly. Před 102 lety vyhořela telefonní věž ve Švédsku a popálilo se mnoho lidí. V New Yorku pak geomagnetická bouře vyřadila z provozu železnici. V roce 1989 další erupce zapříčinila rozsáhlý blackout v kanadském Quebecu. Filip Pultár, televize Nova.